To je hic, bože, já jsem... To je? Ježiš, to je dobrota. To krásně smrdí. Tak to je síla. Taková čest. To budou na kraji čumět. A ty si šplhneš, chápeš? A nesmrť mi tady s tím, kdy to jí snad bude. Řekněte, že bude sranda. Sranda bude. Sranda bude, hasiči, řekněte strejdovi. Já jsem velitel. Já jsem... To jsem nežer, to budeš tlustý. A nebudu, je to větnější než ty tvoje čokolády. Ale víš vůbec, kde to jeho dělá? Já myslím, že to bude kluk, jako. Jo, a víš, jak se bude jmenovat, jako? No to já nevím. Vůbec to, jako. No a kdyby si chtěla, tak bys u mě mohla dělat třeba sekretářku. Hele, vem si syrovátku, teď ti pomůže, to je dobrý na chlás. Já ti bych udělal ten hromadu na palici, kdyby ho nebyla škoda.